Moderní byt 2KK s výhledem, kde máte město jako na dlani, je tu a může být právě váš. Západy jako z filmového plátna si vychutnáte díky 8-metrovému balkónu. A to je jen jeden z benefitů moderního bytu v projektu Javorová čtvrť na Praze 10. Procházky kolem vody, nákupy, vše, co pro život potřebujete. Bez nutnosti vlastnit auto. Do centra vlakem 25 minut. Pokud vás vlak neláká, můžete zvolit autobus přímo před domem, navazující na Ačko i Cčko. Buďte bez obav. Parkování na vás čeká v suterénu, jen pár kroků od výtahu. Lyže, kola, zimní vybavení s přehledem uložíte do 6-metrového sklepu. Velká kuchyně. Vestavná skříň v chodbě, koupelna s vanou a prostorem pro pračku se sušičkou, bezpečnostní dveře a balkón přístupný z obou pokojů. Budova je v Bčku a tomu odpovídají nízké měsíční náklady. Pár kaček navíc se vždycky hodí. Nezní to báječně? V dokonalosti tenhle byt potřebuje už jen vás. Detaily na vás čekají na webu nemovitosti pkr.cz/město na dlani. Uvidíme se osobně v Javorové čtvrti.